Zdravím všechny, já jsem Chucky, vítejte u dalšího videa. Dneska si zahrajeme hru, která se jmenuje Calm Time. Je to od stejných lidí, co vytvořili hru 7 Days nebo I'm Scared, takže by to mělo být fucking scared. Ty hry byly fakt dobré, tak uvidíme teď, i když myslím, že I'm Scared jsem nehrál, to je jedno. I live in a small cottage isolated from the town. Silence is law in such a place. My home is almost something akin to an inescapable prison. Oh, takže jsme izolovaní od všeho a náš dům je jako věznice vlastně. While the chirping of the sparrows and the breath of the wind are my some company. I like the sound of the wind. Takže žijeme na nějaké samotce asi. V lese. Hej, když říkal, že jeho jediná společnost je vítr a věci a že je na samotce. A tohle sakra není chata, tohle je obrovský super barák, kde jsou děti. What? OK, zdravím chlapečku. Jakže se ti to nelíbí? Podívej se na to, jak krásné jsou tady schody, jsou tady pěkné sošky, hezké. Hele, tady nějaká bič uhní. Aha, ty jsi kluk asi, že? In the kitchen. Oh, girl in the kitchen, I may hit on. Ne, to je jediná bič tady moje. Nazdar. The persons, if that man with the jacket. Tenhle, jestli je. Ženatý, to nevím. Hej, jsi ženatý? No, nevěděl jsi to, protože tohle je kouzelná chaloupka. Halo? Co je celkem tohle? OK. Můžeme jít spát? Ne. Fajn, zapnout si televizi, nějaký film, porno? Ne, OK. Dobře, nechám tu soukromí, dělejte si, co chcete. OK. O, nějaký sklep tady. There are guests in my house, I can't leave them. Proč bys nemohl, kámo? To vůbec nedává smysl, proč bys je nemohl nechat? Okay. Sochy tady, jelení a všecko. Koupelna, o, máme pěkný záchod, okej. Máme krásné obrazy, jak vidím. Pěkný dům. Okej, šel bych se podívat ještě do druhého patra. Aha, tak se nepůjdu podívat do druhého patra. Ej, kluku. O, dík moc, ty jsi fakt pěkný. Já ti rád nemám, protože se ke mně furt tlačíš zády. Máš vůbec obličej? Koho to zajímá. Jo, ahoj. Ah, I'm happy to help have the dinner. You know the harness, I shouldn't be here. Have you seen the kid in some other room? Tam je děcko! Jo, takže ty ho máš babysitovat a stejně si tady. Jo, jasně. Could you pass the knife on the table, please? OK, už jdu. Jdu ti donést knife. Oh, oh, lala, pěkná socha. Je tu hodně nožů. A nemyslím si, že ani s jedním budeš krajet chleba. Hej, ty jsi ukradl nůž, co? No, nedívej se tak na mě. Okej. Máme tady někde nůž. Co to je? Rajče? Okej. O, tenhle nůž asi, že? Okej, beru. O, mám nůž. O, čas, jsem samuraj. O, ne. To. Ne, přece. Že by... O, ne, někdo mi to blokuje cestu. A, nějaká super zeď. O, pomoc! O, to byla magie, co? To byla magie. Could you pass me the knife on the table, please? A co kdyby? Prostě jenom... BOČA! Oh, a ne, to byla... Oh, ne, to byla jenom... Ne, já jsem nic neudělal. Ne, já nic. Ne! Já jsem ale vůbec nic neudělal. Ne! Calm yourself. Teď to si jenom dřepnu. Okej, co to je, okno? Okej. Oh, že my jsme v téhle hře byli vrahem my? Wow, to je dobré. To je fest dobré. Okej. Ha ha ha, dětičky. Kde jste? Ha. I need to go into the basement to cut the power. Proč chci vypínat? Okej. Já budu se ptát ani, kde byl ten sklep. Jo, tady. Tady byl sklep, že jo. Schává se tady někdo. Bam! Tak ne. Do sklepa. Ja. Oh, holala. Oh, ne. Oh, jsi v pohodě? Dobrý? V pohodě? Haló? Ne, asi mrtvá. Ona je ve svatebních šatech? Jsem ji zabil? Smula. Jsem vrah, ale já jsem vrah totiž. Boom. Oh god.
OK, tak to možná bude strašidelné. Co je? A, mám nůž. A, nedívej se tak na mě. Boom! Wow. Wow. OK. Já se tě nebojím. Co je? Boom. Halo? Můžu užít nahoru, prosím? Jo, dobrý. OK. Ha, ha, ha. Je tady vypnutá elektřina, už si vás jdu najít. Procházka při měsíčku na mojí krásné... To je bludiště, mám na zahradě bludiště, opravdu. OK. Ha, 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 je tady někdo. A, to jsi zase ty. Fuj, mar na tebe. Jdu tě zabít, dívej se na to. Buďa! Ho, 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 ho. Tak co pak je tady někdo? Haló? Někdo ve skříni schovaný? Já si vás všechny najdu. Oh, tak ty ho! Chcipni! Co chceš po mě? Patem! Patem! Kam utíkáš? Jo. Už ti krvácí ruka, co? Kolik ti vlastně je, chlapečku? To je divné, chci opravdu zabít dítě, chudák. Pojď sem za mnou. Pojď sem za mnou. Ta bílá paní tě neochrání. Jsi tady schovaný v rožku. Ne, pojď sem. Sakra, nezdrhej. Ty máš nějakou moc odvahu, kámo. Pojď sem a nech se prostě zabít. Jo, uteč. Ha, co uděláš teď? Co uděláš teď? Jo. Kde je ta bílá paní? Teď aby ti ochránila, co? Hača! Jo, teď se plazíš po zemi. Co? God, vypadni odsud. Co to sakra je s tou ženskou? Právě jsem zabil malého kluka. Nechci tím videem pobízet někomu k zabíjení, ale... To fakt sranda. OK, někdo další na řadě? No tak pojďte. Ha, já se vás všechny najdu. Všechny vás se najdu. Fuck you! OK, pojď sem. Neskováš se mi do mě. Ne. Co to sakra má být? Na tohle si tady nehrajeme. OK, kam šel? Kam jsi šel? OK, já si tě najdu. Jen pojď ke mně, jen pojď. Tady nejsi, OK. Nevím, která krev je tvoje, která je toho malého kluka. Však počkej, já si tě ještě najdu. Já si tě najdu. Tady je hodně krve. Ty tady stejně nejsi. What? Mate, kam ses mi schoval? Já tě najdu, já tě dostanu. Však pojď, jdeme nahoru, schováváš se ve vrchním patře. Co pak? Co pak, kde pak tě máme? God, stop it. Já tady vraždím lidi, uklidněte se. No, teď si vrou. Fuck you. A kde je ten chlap? Kam je utek? Ženská, ničíš mi tu vraždy. OK, kde jsi, chlapče? Kde jsi, pán v obleku? Pojď sem. Jsi další na řadě. Co je sakra tohle? Ahoj. Chcípni a neruž mě. Kachna. OK, já vím, že tu někde jsi. Ahoj. Ne, pojď sem. Ta bílá ženská ti nepomůže. Pojď sem. Nechtěla se se mnou... to je asi pes, že? Doufám. Nechtěla se se mnou vyspat, tak chcípne. Pojď sem. Bum. Teď se plas. Plas a pros o odpuštění. Nic nedostaneš. God, vypadni odsud. OK. Kam šel ten chlap? A co je sakra tohle za obraz? Jo, skoč toho okna. Skoč toho okna, dělej. Neotočíš se ke mně zády. Sakra, ten je rychlý, ty jsi běhal maraton nebo co? Ani se nehní. Kde je ten chlap, pane bože? Co to s ním je? OK, jsi tu někde? Pane bože! Pojď se! Co to je za sprintera? A ta bílá ženská mě tu bude furt sledovat nebo co? Kde je ten chlap? Kde je ten chlap? Pojď sem, dostaneš nožem. Ježiš, co ty tu děláš pořád? Vypadni. OK. Kde je ten chlap? Kde je ten chlap? Jsi ta... co to je? Kdo jsi?
Matem! Ta bílá ženská mě zastavil to, abych tě zavraždil. Kam si sakra zdrhnul? Proč jsou všichni takový sprinteři a je takový pomalý trapák? No pojď sem. Pojď sem. Já si chci jenom hrát. Chci si jenom hrát. Proč si nikdo nechce se mnou hrát? Jenom si chci pohrát trošku. Jenom si zahrajeme na něco. Pojď si hrát, chlapečku. Pojď si hrát. No jo, pojď si hrát. Pojď si se mnou hrát, ti říkám. Umři, pane bože. Kde je ten kluk? Já ho najdu. Pojď si hrát, jdeme si hrát. Ja. Kde je ten kluk? Sakra ženská, kam si ho schovala? Ty mi to neřekneš, jo? Cipni. Kde je ten kluk malý? Kde jsou všichni? Nikdo si se mnou nechce hrát. Boom. Okej. Okay. Nevím, že jsi to někde... Ježiši, ona je zase tady. Ona si nedá pokoj, co? Nehraj na ten klavír, ti to volil. To je můj dům. Okej. Okay. Okej, okay, já si vás najdu. Neschovávejte se mi někde na zahradě. Já vím, že tu jste. Se zaschovat do té skříně, co? Jsi tam, že jo? Že tam jsi. Ale jo, já vím, že tam jsi. Já vím, že tady někde jsi. A! Umři! Ne, pojď sem! Už nejsi takový sprinter, co? Kdo je sprinter teď, ha? Ha, no, no, sprintuj, no, pojď, sprintuj, pros o odpuštění, pros, ha, okej, okay, tady jsem viděl krev, kde je to, byla ta ženská určitě, ne, ta je mrtvá vlastně, že jo, ale, koho pak to tady máme, já si chci jenom hrát, pojď sem, když jsem nachystal tak pěknou party, proč mi najednou tak utíkáš, co? Proč mi tak utíkáš? To byla moje party a ty jsi mi ji zkazil tím, že tady teď utíkáš. Tak co, kam jsi utekl, ha? Kam jsi mi utekl? No, kde jsi? Já si tě najdu, neboj se. A proč jsem tak strašně pomalý, to jsem nemohl aspoň trošku spít sportovec, pane bože. Ale, kam pak jsi mi utekl? Kde pak jsi? Já tě najdu. Oh god. Vážně. Možná mě nečumte. Neříkej mi, že se schoval do sklepa. Copak ve sklepě je tady někdo pěkný? God, co je to? Okej, můžu zapnout elektřinu? Ne, fuck you. Okej, ten sklep je vážně strašidelný, odsaď musím rychle pryč. Uteč! Okej. Tak jo, ty budeš ve vrchním patře, co? Ty ses mi schoval do vrchního patra. Jenom tě musím najít a budeme si hrát. Na doktora třeba, ha? To máš rád, tu hru jsem slyšel. Ale, zase ty, jo? Kazíš mi tu hru. Tak pojď. Okej, kde jste vy, smradi? Pojď sem. Pojď sem. Zase tam stojíš, to nečum na mě. Ale, chcípni. A pojď sem, no, už nejsi tak rychlý, co? Ale, to by tě ochránila, jo? A pros, a? Takhle si hrajeme, co? Aha, jo, a, to taky umím. BOOM! Co je? Sakra už, okej. Okay. Ještě někdo mi to určitě zdráže, jo? Já ho najdu. A až ho najdu, tak ho sním. No jo, pojď. No jo. A BOOM! Nečumte na mě, sochy, nemůžeš mě soudit. Kde jsi? Okej, okay, najdu si tě, půjdu přímo do středu tohohle bludiště a najdu tě. Jo, a to asi není bludiště, to je příchodová cesta, že jo? Okej, chtěl by někde utéct z brány, co? Někdo chtěl utéct, nebo ne? Ale nikdo nechtěl utéct, jo? Okej, tak uteču já. Bye. No tak ne, fajn. Okej. Okay. Já vás najdu vás všechny a potom vám udělám takovou party, že se z toho normálně poserete. Ha! Co řeknete teď, ha? Tenisový kurz, chce si někdo zahrát tenis? Co? Dá si někdo tenis se mnou? Co to tam vidím? Klouzačka. A ty, nemůžeš mě soudit, sakra! Ty jsi mrtvá! Vypadni odsud!
Táhni. Fakt hrůza. Furt by něco chtěla. Není dobré, že jsem jí zabil. Ještě furt něco po mě chce. Ke alimenty nebo tak něco. Je tady někdo schovaný za domem. A tam se nemůžu schovat do ní a tak nic. Ale tady někdo určitě bude. Co? Ve skříni schovaný. Ne, nemůžu otevřít skříni, fajn. OK. Já vím, že tady někde jsi. Já vím, že tu někde jsi. Jenom zjistím, kde. Koho jsem ještě nezabil vlastně? To je morbidní ptáce, koho jsem ještě nezabil. Ale to nevadí. To vůbec nevadí. Užijeme si jenom trošku srandy přece. Tady jsi. To je ten malý kluk, to ne, neutíkej nikam, počkej. Kde máš maminku? Dej mi svůj mobil. Dej mi mobil, nebo tě zabiju. Ok, to už je fakt morbidní, to mám zabít toho malého kluka. Dívá se někdo? Ok. I'm losing my balance. Ty už si ho ztratil, kámo, když ležíš na zemi. To je morbidní. Ok, tahle hra je o zabíjení, takže teď mě nesuďte, jo? Ale je to součást hry. Nestar. Whatcha? Co chceš? Chcípni. I'm in a small cottage isolated from the town. Silence is law in such a place. My home is almost something into an escapable prison. While the creeping of the sparrows and the breath of the wind are my sole company. I like the sound of the wind. So calm. Okay. To bylo dobrý. Ne, že bych někoho chtěl navádět k vraždění, to se fakt nedělá. Nevražděte lidi na svojí party. Ne. To se nedělá. Ale jo, bylo to aspoň něco jiného než horor hry. To byl takový zajímavý koncept, co jsem ještě neviděl. Tak jo. Díky moc, že jste se dívali a uďme se, sakra někdo nám nezvoní. Ok, mějte se fajn. Nazdar.